Ale že pádě. Něco já prej musím udělat tu vedlejší misi. Aby mě to dalo pokrok. Takže musíme jít k Yuri. Aha, to není Yuri. Yogi. A chtěl by to vzít tu zvonici. Ale já potřebuji nějakou gyrokopter. Já nechápu, proč se ty gyrokoptéry neukazují na mapě, kámo. Protože prostě nevidím na minimapě. A nebo je nevidím, protože tam nejsou. Já schválně pojedu sem. A jak to, že tam nejsou vidět? Radio Kirat. Čus! Já Martina, za chvilku odjedeš ty, ale nedobrovolně. Nice! Easy je tady. Čau, vrať se zítra. Dobrý, já ale vezmu tu zvanici asi nejdřív, ať vidím to zvětlo. Počkej, to jsou týpci? Jaký jsou týpky? Hey, I'm right here. Oh, he's right here. Good for him, he knows where he is. Okay, welcome, come in. Yeah, after all, tu casse, tu casse. We'll clean up. We'll be out momentarily. But first, let's have a little peace pipe where we hash out the details. Dýmka míry. You know what I mean? Mírová mise na Ukrajinu. So what are you guys doing here anyway? AJ, we represent the interests of a certain power broker. Right. Vlastně nemůžu říkat, že to jsou muži. A little meat. Kámo, co má za nos, ale do piče. Well, we tried the carrot. Guess he wants a stick then. Hey. Oh shit. What the fuck? That's a bummer. But still, the thing is, they do say it is not our trouble. Fuck all about. Tam jako, že já to nemohu vzdělat dost, no. Na co kvěli ti týpci. Počkej, to je to, jak jsem v té aréně, ne? Buba? To bude to, jak jsem v té aréně, sfetované, budu fightit, ne? Proti těm, vole, zvířatům nebo čemu. People of Kira! Who do you cheer for? To pray! Abandoned his people to live in the decadence of America. But he returns in chains to face judgment. Your judgment, people of Kirat. Hey,
Some people believe you can make a difference here, Hector. This is the moment of truth. Look to your feet when you hit the arena. There'll be a blade hidden in the sand. If you do not survive, there's no hope for you or I. Čekaj, to fakt tak je se mnou, nebo ne, kurva? Oh, AJ. Welcome to Shinnok Arena! Let the betting begin! Kolo jedna. Halo! Co je bedi? Kamo! Co mám jako kurva dělat? Potřeba nějak instakillout, kámo, ty vyjebaný to. Čokli. Tohle je dobrý spor, docela dlouho neviděl stupno teda. A kurva. Pičo Leopold, tygr! Dobrý, žiju. Aha, já mám Molotov. Kamo, jsou se mnou nebo ne teda? Rozjebal se mě na hovna, bych řekl, ale... Předposlední kolo? To nebylo poslední! Tak najednou poslední, aha.
kurva, oni vyšli na druhé straně. Tune.